Takový porno obchod. To je pravda. Je to pravda, no jasně, že to je pravda, vole. Takže posílejte, akorát to je to. Akorát to je dětská pornografie, vole. Rank jsem 15. Dětská ale hovno, vole. On ten vůbec není co mluví tady, vole. Pesuj to, dej Fiery Warex a pojď mi do ksichtu, kámo. Mám tady úzu pro tebe přímo. Ale not gonna happen, vole, to by byl moc velký dream. Coin Fiery Warex. Oh, on to udělal, vole! To si děláš, prde! Ty vole, tak to je highlight jak prase. Ty píčo. Boom, vole, nažer se Uzi. Nažer se slizu. Tak kokot. A hitnul tě? Nebo si zničil celou? No, hitnul mě, ale tak jenom do ksichtu, vole. To je moc epický.